Ahoj, dobrý den, přátelé, já zdravím všechny milovníky moří, vod a oceánů. A dovolte, abych vás tímto co nejsrdečněji pozval opět na už 23. ročník Mezinárodního filmového festivalu Voda, moře, oceány, který od 14. do 20. září proběhne hluboké nad Vltavou a v Českých Budějovicích. Přátelé, program je letos opravdu našlapaný, takže budete potkávat hromadu zajímavých lidí, filmaře, nejen z Česka, ale i ze zahraničí, fotografy, vědce, výtvarníky, prostě všechny, kteří k filmovému dění prostě patří. A chcete-li vědět víc o programu, klikněte si na www.vodamoreoceany.cz nebo EU. A jestli můžu, velice rád bych vás pozval na moji srdcovou záležitost, protože v rámci festivalu proběhne jediná česká kinopremiéra mého nejnovějšího snímku, který už brázdí vody po celém světě. Tady ho máme. Leviathan, Whale and Man. Ve čtvrtek v Českých Budějovicích v kině Kotva je velká premiéra. Přijďte, budu se na vás moc těšit, potkáte tam nejen mě, ale také celý filmový štáb. Budu se na vás těšit jak v Českých Budějovicích, tak na Hluboké nad Vltavou. Ahoj.